Říkali jsme si, že začneme pohledem na obraz, který je možná nejslavnější na světě, pokud je ještě vůbec možné jej vidět. Jasně, určitě jsem jej už viděl. Viděl jsem ho v Louvru. Nejspíš to špatně vyslovuji. Ano, máš pravdu, tohle je zřejmě nejslavnější obraz na světě. Zrovna jsem četla, že většina lidí v Louvru stráví pohledem na ten obraz 15 sekund, což je zvláštní statistika. No, je to asi stresující. Vždyť za tebou stojí další lidi. A ke všemu je ten obraz až překvapivě malý, když ho vidíš ve skutečnosti. Myslím, že teď si na něj můžu udělat čas. Uhodili mě do očí určité věci, kterých jsem si nikdy předtím nevšiml. Jako třeba co? Vypadá to, jako by celá krajina byla vulkanickou oblastí, nebo tak něco. Tamhle je to takové hornaté a je tam most, nějaká cesta. Zřejmě jsem si toho nikdy dříve nevšimnul. Jo, vlastně jsem si taky nikdy předtím nevšiml, že sedí v křesle. Je tady i vidět její odpočívající ruka. Vážně mi dříve uniklo, že hned za ní je Římsa. Tam to vypadá jako silnice. <laughs> Asi bych měl pokračovat v prohlídce. Líbí se mi tvoje analogie vulkanické krajiny. Patřím k příznivcům Star -Tricku. Ta krajina je jak z jiného světa a je velmi tajemná. No není to zajímavé, jak ta spodní část krajiny směrem od jejího krku dolů vypadá obydleně s klikatou cestou a mostem, ale ta krajina u jejího krku a hlavy je tajemnější a jako by byla z jiné planety. To je pravda. Skutečně, když se zadíváš, tak je ten obraz rozčleněný v závislosti na tom, jak jej rozděluje krajina a Římsa. Nemám sebou pravítko, ale řekl bych, že se to blíží zlaté střední cestě. Myslím, že máš pravdu. Ty objekty, co vypadají jako sklenice, jsou vlastně podstavce sloupů odříznutých po obou stranách obrazu. Aha, takže Leonardo da Vinci tam ve skutečnosti namaloval sloupy, ale byly odstraněny. Přesně tak. A tím prostor, ve kterém je umístěna, by tak mohl být spíše balkón. Víš, když kousek poodstoupíme, tak tohle všechno začalo s tím předpokladem, že to je a opravdu je zřejmě ten nejznámější obraz na světě. Ale myslím, že jsem nikdy úplně nepochopil, proč. Tak mě napadá, není to prostě jen případ marketingu? Myslím, že k tomu došlo v roce 1911, když byl obraz ukraden z Louvru a zmizel na několik let. No a díky tomu se stal notoricky známý. V 19. století nebyla Mona Lisa nejznámějším obrazem v Louvru. Obrazy od jiných umělců jako Tizian a Rafael byly mnohem známější a také výše ceněny to kvůli pojištění. Takže to skutečně bylo až ve 20. století, kdy se stala tak populární, jako je dnes. Když se vrátíme o 150 let, tak Mona Lisa nebyla, nebyla nějak hluboce zakořeněna v naší kultuře. Byla důležitá, lidé se o ní zajímali a psali o ní, vyprávěli se o ní zajímavé věci, ale nebyla tak známá jako dnes. A taky bychom neměli zapomínat, že technologie reprodukce malby začala existovat až ve 20. století, pokud jde o masové šíření barevných reprodukcí. Myslím, že tím se její hodnota za posledních 100 let určitě zvýšila. Chápu. Když se vrátíme o 150 let zpět, tak nic takového jako veleslavné obrazy neexistovalo. Myslím, že takhle nějak to bylo. Určitě existovaly známé nebo důležité obrazy, ale ne takové celebrity, jakou je Mona Lisa. Hm, správně, správně. Ne něco, co by poznal každý člověk na ulici. Jo, a zcela určitě by podle mě většina lidí řekla, že to, co je na ní tak zajímavé, je její pohled a úsměv, které byly interpretovány mnoha různými způsoby. Jasně, chápu. A řekl bych, že je to nějak jedním z důvodů slávy té malby. A je ti to z toho jasné. Vždyť víš, jak rádi se na ní lidé dívají, ona se uciluje a vypadá šťastně, je i smutná, všechno to z ní vyzařuje, když se na nás dívá. Řekl bych, že ve snaze podívat se na to bez všeho toho předchozího sociálního programování okolo toho obrazu, mi to připadá jako zajímavá malba, která vypadá skvěle technicky zvládnutá a je v ní něco hodně zářivého, něco jako aura kolem její tváře. Nevím, jestli jsem předurčen k tomu, abych pochopil tento obraz a kdybych ho byl viděl v tomto muzeu mezi těmi mnoha ostatními, jestli by skutečně upoutal moji pozornost. Portréty se staly populárními v době renesance. Na začátku 14. století v Itálii a Leonardo namaloval tento portrét ve Florenci to díky humanismu. Humanismus definujeme jako přenesení zájmu do oblasti lidského bytí a světských věcí, lidského úspěchu a individuality. Všechny tyto hodnoty se staly v 15. století důležitějšími než dříve. A tak v té době vzniká o mnoho více portrétů. Je to také spojeno se vznikem bohaté třídy obchodníků ve Florencii na počátku 15. století, kdy si lidé mohli portréty dovolit a stávali se žádanými. První portréty byly malovány s postavou v profilu, ale později, zvláště v severní Evropě, začali umělci jako Dürer nebo Memling začleňovat své postavy do reálných prostor. A tak Leonardo je skutečně prvním umělcem v Itárii, který maloval olej na plátně, což se v Itárii stalo poměrně novým stylem. A čím lidé malovali, než přišel olej? Používali techniku fresky a malovali temperami, těmi hlavně na deskové obrazy. Tady to je ale olej na dřevo, přestože dříve umělci malovali na dřevo temperou. Tempera má tendenci vypadat méně elasticky, než olejová barva, která může vyvolat dojem modelu a světla a stínu. Tak Leonardo vytvořil tento trojrozměrný obraz za pomocí další techniky zvané sfumato, což znamená vyvolání dojmu kouřového oparu, ve kterém se ztrácejí pevné obrysy kolem tvarů, čímž mizí rozhraní mezi barvami. Jedna z věcí, která je na Monalize zábavná, je všechno to, co oni lidé za ta léta napovídali. Možná o tom nevíš, ale Sigmund Freud Monarizu posuzoval zvláštním způsobem. Tím jsem si jistý. Jsem v tom poněkud skeptický. Rád bych se jednoho dne s jeho výkladem seznámil. Proč ne? Freud tvrdil, že úsměv Monalízy je kombinací dvou způsobů, jakými nahlížíme na ženy v naší kultuře. Na jedné straně velmi mateřská a pečující, na druhé straně vypadá velmi svůdně. Myslím, že to vypovídá více o Freudovi než o Leonardovi. Asi máš pravdu. Později umělci, jeden, kterého už znáš, Dušám. Dušám, můj oblíbenec. Tvůj oblíbenec. Vytvořil reprodukci Mona Lízy a namaloval jí knír. Dovedu si ho představit, jak to dělá. Řekla bych, že ten knír je zajímavý, protože na ní je něco neúplně ženského, něco trochu mužského. Myslíš si, že je to tak? Nebo řekl bych, myslím, že je tu určitá taková staromódnost, zvláštně proto, že to udělal Dušám. Hádám tak před 80-90 lety. Je na tom ale stejně něco hrozně povedeného. Nakreslit na ženské tvary knír. Všichni jsme to dělali jako děti, jen tak z odvazu. A tak jsem viděl, na tomto obrazu to vypadá zvláště legračně. Udělat z velkého díla něco tak hloupoučkého. Přesně. Nedávno Prado v Madridu našel něco, co se po vědeckých testech jeví jako kopie Munilízy, což samo o sobě není nic neobvyklého, ale ukázalo se, že ta jejich kopie byla vytvořena jiným umělcem, sedícím hned vedle Leonarda, který kopíroval každý jeho tah štětcem. Došli k tomu na základě analýzy kresby. Vypadá mnohem mladší. Má obočí. Aha, no vážně. Řekl bych, že. To oceňuji. A ta děsivost má původ v tom, že Mona Lisa, kterou vidíme, vypadá, jako by měla žloutenku. Je žlutá. A tak ten obraz je trochu jiný. Ta tvář je trochu jiná, ale je jasné, že mezi barvami není velký rozdíl. Přesně. Je opravdu zajímavé zamyslet se nad tím, jak by to vypadalo, kdyby byla vyčištěna. A jestli by pro nás pořád měla ten význam, který má, když je. Hmm, nemyslím si, že by měla. Protože když se podívám na tento vyčištěný obraz, to ztrácí své tajemno. Jo, s tím souhlasím. A pak peš rozhodnutí Louvru nečistit Řekl bych, že na tom vyčištěném vypadá lépe a mladší. Ztrácí hodně z těch mateřských aspektů, které jich chtěl připsat Freud. Jo, protože ty barvy jsou jasnější, živější, nejsou tak tlumené jako na obraze, který jsme se naučili mít rádi. Jo, každopádně její pověst nabývala na síle v průběhu let a nedá se říct, že nás už nebude zajímat. V určitém okamžiku by mohl vzniknout svět postcelebrit. <laughs>